betonová. Betonová. Hezky, úplně v klidu tam šáhl, úplně v pohodě. Pojďte se noha nahoru. Pojď, pojď, dvou prdá. Yes. Hezky zvíš fakt. Teď už tady pustíš. Pojď, spodňáček, nohy. A pojď, pravá morku. Pojď, vede. Ale váhrůte. A jedeš, oblina. A zvedá. Yes, vyskáč rukou. Oje, pojď, vedej to. Dobře, pohodě teďka.